Každý z vás určitě zná lečo s klobásou. My si uděláme výborný poctivý lečo, ale klobásu nahradíme uzeným sivenem. No a lečo je samozřejmě klasická maďarská pochoutka. Začneme tím, že si spaříme rajčata, rozřízneme na půl a vyndáme semínka. V Maďarsku standardně do leča rajčata neloupou, ale my to uděláme, protože to je lepší a chutnější. No, abychom se taky dostali k té uzený rybě. Takhle vypadá krásný uzený siven teplým kouřem. No, většina lidí si takhle koupí celou rybu a za studené ji zkonzumuje. My to uděláme trošku jinak, my si ji vyfiletujeme a ohřejeme na pánvi. Filetování sivina, potažmo i pstruha, je velmi jednoduchý. Buď odřízneme nebo ulomíme hlavu, lehce nařízneme kůži, no a pak už to uzený maso jde krásně oddělit od kosti. No a do leča ještě k loupaným rajčatům přidáme obyčejné papriky a samozřejmě cibuli. To nejsou obyčejní, jsou maďarské. Pardon, obyčejní maďarské papriky. Takhle, já mám siveny vyfiletovaný. Ale už mám připravený na lečo, akorát nakrájím cibuli a můžeme to restovat. Takže ty to máš připravený. A lečo je v pohodě. Já už tady v podstatě nemám co dělat, ještě bych chtěl říct, že určitě neváhejte vyzkoušet si ohřát uzenou rybu, protože se krásně uvolní veškerá ta chuť a je to určitě zajímavé. Velmi chutná je uzená ryba, také připravená na grilu a můžeme restovat zeleninu. Je pravda, že jsme říkali, že výborná je uzená ryba na grilu. My tady grill nemáme, tak jsme si vzali aspoň grilovací pánev. Já to tam teďka naskládám, kůží dolů, aby se nám to nerozpadlo. Mám to tady připravený, dám ti to sem. Lečo už je hotový, už nám to hezky pustilo šťávu. Ochutíme solí, pepřem a přidáme vajíčko. No a ideální přílohou je chleba, takže já ho nakrájím. Když přidáme vajíčko, tak už vypneme a jenom lehce společně prohodíme a můžeme opéct rybu. My jsme použili chléb sušický, ale kdo chce opravdu autenticky šumavský, tak si koupí Šumavu. Musím říct, že celá chata krásně voní uzeným sivenem. No ještě důležitá informace. Leča existuje mnoho variant. Já třeba dávám ještě žičku pro tlaku, kamaráde, a česnek. Já nedávám. Ani česnek, ani pro tlak. To si ostatně všiml. A čí to je recept, prosím tě? To je mojí holky recept. Manželky teda. Manželky. Takže můžeme servírovat. Tak nám ochutnej to. Už se těším. Vypadá slabý, kombinace tradiční maďarské pochoutky s naší domácí rybou, že jo? A hlavně lečo tvojí manželky, který jsem si uvařil sám. No tak to je normální, že jo? Dobrý? Dobrý, chutný. Tak neváhejte a pečte uzený ryby.